Vrcholem úvodního kola Českého skokového poháru 2018 byla v neděli 22. dubna velká cena Martinic s překážkami do 145 cm. Stejně jako v předchozích ročnících byla vypsaná z finále pro desítku nejlepších dvojic ze základního kola, jež všechny tentokrát postupovali bez trestných bodů. První z jezdců, který dokázal zopakovat čistý výkon i na podruhé, byl Jiří Skřivan se svou stájovou jedničkou Klisnou Flying Star. S časem 52,99 sekundy vybojoval třetí místo. Dvojnásobný vítěz velkého finále skokového poháru z let 2015 a 2016 Rudolf Doležal sedlal v martinické velké ceně Laru Croft. Předvedl s ní dva čisté parkury a nakonec se o jedinou setinu sekundy dostal před Jiřího Skřivana na druhý řádek výsledkové listiny. Předposledním účastníkem finále byl Václav Horký a Azil de Pepe. Devítiletá Klisna měla parkour této obtížnosti před sebou poprvé v životě. Přesto se s ním dvojice popasovala na výbornou a po čisté jízdě se ujala vedení s časem 52,14 sekundy. Posledním závodníkem, který mohl promluvit do pořadí na nejvyšších příčkách, byl loňský vítěz seriálu Marek Klus. V sedle Alcambera zajel nejrychlejší základní kolo a i ve finále zvolil ostré tempo. Bohužel se však nevyhnul jedné chybě, a tak přestože pokořil čas Václava Horkého o bezmála 4 sekundy, musel se spokojit s pátou příčkou. Vítězství a nejvyšší bodový příděl do tabulky Českého skokového poháru tak v zahajovacím kole získal Václav Horký.